Ahoj, děti! Jsme na straně označené prázdný trojuhelník a budeme pokračovat dalším cvičením, což je druhé cvičení. Já ho zvětším a přečteme si zadání. Tak začneme společně. Vypravuj a tohle neznáme. Tak, Agátko, prosím, poraď nám. Drží tady kartičku s tím křížkem, a zde je velký list, na kterém se dozvíme, co máme dělat. Tak, co tady Agátka dělá? Má tady myšlenkovou mapu, stejnou jako je tady. Uprostřed je budova velká, škola. V ruce drží tušku, takže bude něco psát. A chce psát křížek u obrázku, což je aktovka. Aha, ona vybírá všechno, co patří do školy. Takže tento piktogram, obrázek, budeme číst jako vybírej. Tak prosím, přečteme celé zadání. Vypravuj, vybírej. Dobře, tak první část toho zadání je vypravovat, povídat. Takže si představíme všechny obrázky v myšlenkové mapě. Uprostřed máme školu. Tohle je co? Aktovka. Tohle je. Neslyším? Ano. Mobil. Tohle. Tričko a trenky. Ve škole se tomu říká cvičební úbor. Dobře. Tady. Dobře, nůž, děkuji. A tady poslední je Míč. Takže jsme splnili první část, povídali jsme, co máme v myšlenkové mapě, a teď budeme vybírat to, co do školy patří. Tak do školy určitě patří aktovka, že jo? Ano. Tak tam uděláme křížek, vy ho tam můžete napsat. No a co mobil? No, jak jde, že jo? To je na domluvě s paní učitelkou. Někdo no, mobil do školy nosíte, jestli se to ve vaší škole vůbec může. Takže tam ten křížek dávat nebudeme, ale tam ve škole, kde se to může, tak tam si ten křížek udělejte. Ano? Cvičební úbor. Určitě ano. V čem byste cvičili v tělocviku? Výborně. Takže křížek už tam někdo má, tak já ho udělám také. No a tady, no, nůž. Ani náhodou. V žádném případě žádné zbraně a nůž je zbraň do školy nepatří, takže tam žádný křížek nebude. No a co míč? Hm, míč ke škole patří. V tělocviku si s míčem budete určitě hrát a cvičit, ale vlastní míč nosit do školy. To asi ne. Takže zase záleží, jak se domluvíte s paní učitelkou, jestli můžete nebo ne. Takže já tam ten křížek kreslit nebudu. A víte, co mě teďka napadlo, když jsme to takhle udělali? Co kdybyste si vy udělali vlastní myšlenkovou mapu, co se do školy nosit může? Ano, bez jak to uděláte? Já si tady vezmu tabuli. A ukážu vám to. Tak, doprostřed obrázku si jednoduše nakreslete nějakou budovu, které budeme říkat škola. Tak, vy to budete umět nakreslit určitě lépe. Dáme ji do nějakého oválu. No a teďka, co do té školy bude patřit, tak určitě nějaká aktovka. Já nakreslím takovou jednoduchou starodávnou aktovku. Tak, a ještě ucho. Výborně, takže to tam patří. Do školy patří určitě tuška, takže jednoduše nakreslíme tušku ořezanou. Tak, dál budete určitě potřebovat pero. Takže do školy patří. Pero, tak ještě takhle, výborně. Co tam ještě může patřit? Hele, sešit, sešit nebo knížku, takže já nakreslím jednoduše takhle. Sešit. No, a tady je linky. No, a co by tam ještě do školy mohlo patřit? Hele, jestli to poznáte. Tak, tak, hele, tak, tak, tak. Jo, už někdo říká, chleba. A když k tomu chlebu si vememe ještě jablíčko, takže je to svačina. Takhle jednoduše můžete vytvořit vlastní myšlenkovou mapu na to, co patří do školy. Takže já vám přeji hodně úspěchu, ať se vám daří. No a tu myšlenkovou mapu určitě ukažte rodičům, babičce, dědečkovi, paní učitelce, no koho potkáte.